Vážení diváci, příznivci a milovníci dobré dechovky, členové našeho klubu, i vy, kdo jimi zatím ještě nejste, ale určitě budete, vy všichni, kteří se právě teď na nás díváte, dobrý den. Už po třetí v tomto roce vás vítáme v klubu Přátel dechovky. V příštích 40 minutách uslyšíte mladou písničku. Přímo tady v klubu nám zahraje Lipovjanka. Zajedeme se podívat na Jižní Moravu i do Podkrkonoší. Připomeneme si prastarou písničku. Nezapomeneme ani na oblíbenou hádanku. A tak dále. Myslím, že nemusíme prozrazovat hned teď všechno na začátku. Takže otvíráme první rubriku. Tentokrát vám z finálových skladeb naší autorské soutěže zahrajeme písničku pana Josefa Růžičky s textem Slávka Ostrezího Pojď se mnou, lásko. Zpívat budou Martina Růžičková a Milan Řihák. Podívej nad námi obláček bílý, mluví si, jak by jej přišpendlili. Stačí jen zvednout na očí, vklouzne ti do očí. Nebe nám rádo napoví, kam chodí pro modré krajkoví, kde pod ním růže šípková. Stačí je srdce otevřít a pochopíš, lásko, že milovat znamená žít. A pochopíš, lásko, že milovat znamená žít. Stačí jen srdce otevřít a pochopíš, lásko, že milovat znamená žít. A pochopíš, lásko, že milovat znamená žít. První písničku jsme viděli ze záznamu. Mimochodem, už brzo se v Hodoníně sejdeme u čtvrtého kola autorské soutěže. Ovšem, další písničku nám přišla zahrát sympatická mladá kapela přímo sem k nám do klubu. Tedy pánové, co toto má, pane kapelníku, znamenat? Vždyť ani jsme vás nestačili zatím představit a hrajete úplně něco jiného, než bylo domluveno. My jsme si dovolili zahrát tuhle píseň, je to aktuální píseň pro letošní rok naší kapely, protože v naší kapele se dožívají tři muzikanti kulatého výročí 35 let. No, toto vysvětluje. Kdo pak to je? Je to náš basista František Pomykal, trombonista Joška Šmehlík, náš dirigent Jiří Čaňo. A tady je. A já. Pan kapelník, inženýr Vlastimil Nožička. My vám, pánové, srdečně blahopřejeme, určitě i naši diváci a naši hosté, potvrdíme to potleskem.
ale měli bychom pokračovat programu. Takže, kapelu představíme. Jmenuje se Lipovjanka, pochází z Horňácka, abych to upřesnil, a zahraje nám písničku Mladá láska Josefa Konečného. Lipovjanku jsme si pozvali především proto, protože dobře hraje. Ale pak jsme se dozvěděli, že v nedávné době vydala z Brusu novou kazetu, a tak jsme se rozhodli, že ji tady v klubu dnes pokřtíme. Kazeta se jmenuje Hraje vám Lipovjanka, vydala ji firma Akon z Uherského Hradiště a kmotry budou pánové Vladimír Salčák a Jiří Čaňo. No a my se zeptáme pana dirigenta, co pak jste nahráli na tu kazetu? No, na tuhle kazetu, která je první, kterou natočila Lipovjanka, jsme natočili hlavně písničky z regionu, z okolí Lipova. A jsou to například písničky Pod Lipovským hájkem, Na Lipovských lukách. No a jsou tam taky písničky známé, Tango Cikánka, Zpěv skřívana pro esklarin a tak dále. Takže které autory jste oslovili? Tak oslovili jsme autory známé i méně známé. Těmi známými jsou pánové Maňas, pan Salčák, textař, a z těch neznámý, to je například Jarda Kohoutek, křídlovák Lipovjanky, který se podílel na této kazetě 7 písničkami. Tak to je plodný autor. Takže jsou to písničky neznámé a posluchači budou mít z nich určitě radost. No já myslím, že taková nabídka se určitě lidem bude líbit a my můžeme křtít. Leď, pěsničko z kolébečky, zaleď do světa.
Tam, kde hraje Lipovianka, všecko rozkvétá. Rozkvétá aj pěkně voní notu slovečkem, leď pěsničko vinohradem, žitným polečkem. Žitným polem nad voděnku, tichou dolinu, rozespívaj v našej zemi každou rodinu. V Moravěnce, také v Čechách, všady ve městách, ať se zpívá po dědinách, ba aj v samotách. Leď pěsničko z kolébečky, radost rozdávaj, dobrým ľuďom v celém světě pěkně zaspívaj. A co všetci rádi mají, faleš neznají, muzikanti z Lipovianky včil ať zahrajou. Takže teď bychom to měli rychle pokřít. Tady je šampaňské. No a samozřejmě připít na zdraví. Tak, ještě panu kapelníkovi. No, hodilo by se taky zaspívat, ne? Živjom, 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 živjom. Mnoga leta zdraví byli, mnoga leta živjom. Mnoga leta zdraví byli, mnoga leta živjom, živjom, živjom. V našem klubu je velice příjemně a útulno, ale teď nám nic jiného nezbude, než abychom se vydali někam na cestu. Nebojte se, nebudeme nikam odcházet, jenom se televizním kouzlem
přeneseme do Blučiny. Takže Petruško, pojď sem tady ke mně teď. Ty jsi tak krásně zpívala nám, ale já jsem úplně zapomněl, jak ty se vlastně jmenuješ dál? Můžeš nám to prozradit? Petruška Šťastná. Petruška Šťastná. A kolik máš roku, prosím tě? Kolik? Už mám tolik. Tolik? Ty nám to ukážeš, ty to neumíš spočítat. Kolik to je? 4, že? 4. A jak dlouho už zpíváš? No moc. Moc dlouho? Prosím tě pěkně, a jak se ti tady zpívalo před tolika lidmi? Dobře. Proč, mamičko, proč plačete? Však na vojnu nepůjdete. Půjde na ňu koníček. Galánečka si své zpěváky vychovává snad od kolébky. A jak se tak na ty děti dívám, myslím si, že teď je nejvyšší čas pro rubriku... Proč myslíš? No, jen se podívej. Thank you.
to se povedlo. O dorost málem od kolébky se starali už před lety, ovšem nedokážu odhadnout, jak je starý tento záznam. Petro, co myslíš? No to ani já ne, ale myslím si, že čtvrt století to bude určitě. Takže vážení diváci, pamětníci, znalci, napište nám, která kapela hrála a kdo zpíval. A také bychom byli rádi, kdyby se nám ozvala ta pěkná děvčátka, abychom je mohli pozvat sem do klubu a popovídat si s nimi. Takže ještě jednou, pokud jste poznali kapelu, zpěvačky nebo obojí, napište nám na naši adresu Česká televize, Studio Brno, Běhounská 18, 658 88 Brno a můžete vyhrát tuto pěknou kazetu. A teď, jak dopadla soutěž z minulého pořadu? Upřímně řečeno, nedopadla nijak. Asi byla moc těžká. Dostali jsme spoustu odpovědí, pouze 43 z vás poznali pány Kupšovského a Racka. No a ještě horší to bylo s kapelami. Typovali jste Starobrněnskou 12, Antošovu 6, 9, 10, Strouhalovu 7 a dokonce i kapelu Karla Vlacha. Nic z toho pravda není, my jsme si pozvali i odborníka, pana Ladislava Kozderku, ale ani on kapelu nepoznal. No a to už je co říct. My budeme samozřejmě pátrat dál. Dnes vylosujeme 10 výherců z těch, kteří poznali pány zpěváky Kupšovského a Racka. Já o losování poprosím pana Ladislava Kozderku, ale ještě než začne, musím na něj prozradit, že včera měl narozeniny a jak mi před chvílí prozradil, pošeptal tady, už jsou to 82. My vám přejeme všechno nejlepší, především hodně štěstí a zdraví a spoustu muzikantských nápadů. A ať vám vydrží ten váš elán pořád. Děkuji. Ještě kytičku. Ano. Kytičku si můžete položit, nezapomeňte se napít, tak je to správné, teď budeme losovat a vylosujeme těch 10 výherců. Prosím. Petra. Tak Haburčáková Ludmila Kraslice. No to se povedlo, protože druhou výhru získává Haburčák Julius Kraslice. Mamka, taťka. Manželé Slavíkových Rudim. Ladislav Kapras Jablonec nad Jízerou. Vladislav Průša Úpice. Pět. Ano. Manželé Frohlichovi Židlochovice. Manfred Hille, Pražská 147, Jablonec nad Nisou. Karel Vavruš, nebo Vavreš, Vavruš myslím, aha. Ostrava Hroubůvka. 5, 6, 7, 8, já budu mít 9. Vladimír Kapr, U Santošky, Praha Smíchov. A poslední Hartmanová Alena, Za Lužinami 59. Výhercům blahopřejeme a otvíráme další rubriku. Jubileum je to sice opožděné, ale jistě uznáte, že 130 let trvání kapely nemůžeme opomenout. Ta kapela se jmenuje Koletova a hraje v Rtyni v Podkrkonoší. Rtyně je vůbec zajímavé město, už po 30 let se tam pořádají dechovkové festivaly. Ten loňský byl obzvlášť slavnostní, sešlo se na něm spousta významných hostů, diváků, muzikantů, mažoretek, aby oslavili již zmíněné výročí. My jsme tam bohužel nebyli, ale přesto vás můžeme do Rtyně pozvat. Pan kapelník nám totiž poslal záznam ze slavnostního koncertu a my se teď na ukázku podíváme, i když technická kvalita není taková, na jakou jste zvyklí. Pospíchat do lesna, tam se
A teď něco pro ty, kdo rádi luští, hádají a řeší. Slovo má pan Jaroslav Miller z časopisu Luští celá rodina. Děkuji vám. No, nejprve si myslím, bychom si mohli vzpomenout na předchozí úlohy a na jejich správná řešení. V jedné z předchozích úloh byla věnována část osvobozenému divadlu a měla dvě otázky. Většina odpovědí byla správných. Na první nejstarším členem byl opravdu pan Jan Werich a dirigentem pan Jaroslav Jažek. Potom v následujícím pořadu byla úloha pro hádankáře, dá se říct. Bylo to vsuvka. Zadání bylo start a ruka a vsunutím dlouhého A do prvního slova a vsunutím B do druhého jsme dostali výraz stará trubka. Také tuto úlohu většina odpověděla správně a pokud byste měli sami zájem se přesvědčit za nejste šťastnými výherci, v časopise Luští celá rodina jsou výsledky těchto soutěží nebo nakladatelství, která tyto úlohy vyhodnocuje. Pro dnešní den jsme vám připravili hádanku formou takového žertovného verše. Ze záznamu ho uvidíte, ale já bych ho přesto rád řekl ústně. Pro Osvalda u Františka porohnal Martu baron Liška. Tak tento zdánlivě žertovný verš má pouze 8 slov, ale skrývá v sobě 4 další slova. A týkají se dnešního pořadu, týkají se hudby i dechové. Skrývají v sobě totiž 2 hudební skladatele a 2 hudební nástroje. Ten jeden vám prozradím. Objevuje se tam skladatel kapr, Františka Prohnal. Objevuje se tam i hudební nástroj roh. Ovšem, protože rohy máme lesní, anglické, tak jsme tuto nepovažovali za vhodné tuto rankovat, ale je tam zakryt jeden hudební skladatel a dirigent dechové hudby, již nežijící, a je tam skryt i jeden dechovní hudební nástroj. A dokonce vám mohu prozradit, že na tento hudební nástroj hrál jeden z našich dnešních oslavenců. Takže, milí diváci, pokud jste uhádli, napište buď nám, nebo vydavatelství Kira, nejpozději do týdne. No a teď by nám mohla Lipovianka do třetice zahrát. Co budeme robit, bratia, keď nás taky paní trápia? Robotama sužuju, ej, do vojny nás chytaju. Robotama sužuju, ej, do vojny nás chytaju. Nic to, chlapci, len potrebné, však my jim to oplatíme. Pár nevinných ješajú, preca horňáci žijú. Pár nevinných ješajú, preca horňáci žijú. Času je nemálé, a tak rychle k další rubrice. Takže, pane Pěnčíku, co je nového ve světě dechovky? Novinek je celá řada. Já vyberu jenom 3 drobničky, abychom čas nezdržovali. Především začnu jako většinou pozvánkou tentokrát do Prahy, kde se
28. března v úterý na Žofíně uskuteční velice zajímavá a myslím si, že také pěkná kulturní akce, která je spjata se jménem jednoho z klasiků české dechové hudby. Ten večer má název Jaromír Vejvoda, král české polky. V první polovině zahraje salonní orchestr Josefa Vejvody, což je jak známo syn vzpomínaného klasika. Ve druhé polovině dostane slovo dechová hudba. Současně budou pokřtěny dva kompakty, které vydává Berenreiter edicio Suprafon. Ten první kompakt má název Když na zámecké hrají a druhý Vejvoda hraje Vejvodu. Začátek v 7:30. Také druhá pozvánka míří do Prahy. Zvu všechny kapelníky a dirigenty všech dechových orchestrů na jarní seminář, který pro své členy i nečleny připravuje výbor Sdružení dechových orchestrů České republiky. Seminář se uskuteční 8. dubna od 10 hodin v sále Ústřední hudby armády České republiky. Kromě ukázky nácviku koncertních skladeb zazní také novinky v podání Ústřední hudby pod taktovkou podplukovníka Karla Bělohoubka. Pan Karel Hájek bude vyprávět velice zajímavě o výrobě, ale především údržbě a opravách hudebních nástrojů a samozřejmě celá řada dalších informací tu zazní. No a poslední informace je od nás z Hodonína. Dům kultury v Hodoníně ve spolupráci s výborem Sdružení dechových orchestrů připravuje už v této době 12. ročník soutěže Zlatá křídlovka. Bude se konat opět o svatodušních svátcích v květnu příštího roku. A pořadatelé vypisují konkurs na povinnou skladbu pro tuto soutěž. Měly by to být skladby pro orchestr do 18 hráčů a zájemci mohou tyto své práce poslat na adresu Dům kultury Hodonín, Národní třída 21, do konce letošního května. Děkujeme Standovi Pěnčíkovi za informace a je tu konec. Vážení diváci, přátelé a milovníci dobré dechovky, naše dnešní posezení v klubu končí. Napište nám, co se vám v něm líbilo i nelíbilo. Pošlete nám řešení našich hádanek. A to vše na naši adresu Česká televize, studio Brno, Běhounská 18 658 88 Brno. Přejeme vám všechno dobré a těšíme se za měsíc. Naschledanou. Došel můj šohoj na našeho menku, zavolal milá, otevři okénku. Dnes jsem ti kvítek malý, abych ti řekla dneska i tady, jak tě mám rád a chcu tvoje srdenku. Dnes jsem ti kvítek malý, Shut up.